V dnešním kompetitivním souboji budeme se muset dostat do endu, kde nás čeká drak a přes tyhle pastry máme takhle speciální závod. No, tohle nemá smysl komentovat. Každopádně, milí nadšenci, zdravím vás všechny pevnost, toto videa společně s Kurym a Hollgypetíkem. Čus! A jak už jste viděli, máme tu takovou speciální dráhu a jak už jsem na začátku zmiňoval, budeme se muset dostat do end portálu. Tam nás čeká end drak, který než bez end krystalů a dozná ho první uloví a zabije. A kde nemám diamantovou sekeru, kterou si musím obstarat, i když nechám postavit oni dělají. Takže se postaráme ještě diamantovou sekeru, je to hezky fair. A kdo z nás první zabije draka, ten vyhrál následující video, takže jo? Jste už nějak jako tak nějak ready, hoši? Aha. Nevím, co tady zkoušíte? Nebo víte co? Jo, já se vezmu to diamantovou sekeru, momentíček a hned půjdu na to. Tak hezky do liney, hezky do fronty. A půjdu na to tedy, takže 3, 2, 1, teď! A jinak proti sobě neválčíme, jo? Musíme zabít první draka. A, do prčit, pevnosti! Kurně, já taky jsem se tu sekl, já jsem čím na tebe, já jsem se ti dva smar, jaký jsem byl. Vy jste tam taky sekli, já tady. A budu tam dřív. Ne, já jsem do další poučení spadl, ne. Ale taky strana, že si můžeme vlastně toho draka navzájem vyžrat, že? No a poté, co zabijeme draka, můžeme ještě ze strany k němu zamordovat sebe, pokud nám budeme na to náladu. Dobře, jdeme na toho draka tady, haha. Já ho lovím prvního, hele hoši. Toho draka musím pořád zamordovat, ne? Jo, já ti ho pak vyžeru ke konci pěkně. To vyžeru, takhle to nefunguje, hochu, takhle to vůbec nefunguje. Teď ta brána, hej. To, co jste ne. Tady testovali. Jo, ten drak je dole, pojďme do něj pořádně. A jo, do něj počkej, to není fér. Ha. Já ho drtím třeba. Já víc jak ty, hochu, já víc jak ty. Já tě nevidím, kde jsi? Však jsem tady u toho draka, tak ho drtím. O, kámo, to je úplně hunt na toho draka. Prostě. Jo no, totální hunt, hochu, musíme mu dát co pro to, že to neviděl. O, schytal ode mě ránu. A už zase tady. No nádhera, no pojď si pro ránu. Tady takhle, no, s sekerou krásně vysekerujeme. Hej, já to draka zabijem docela rychle. Ten dostává bomby, hochu. Holgas ti ho přijde všechno, ne? Holgas to nestihne. Holgas to nestihne a prohraje. Ale já to draka zabiju dřív, ty krásu. Ne, obě můj, hele, ten dragon fakt padá, ale docela dobře, hele. Jak nemá ty krystaly, tak ten je úplně slabý, že? Aha, ale dostává úplně sadu, hochu. A jo, no, od nás dvou, ty jo, no. Holgasu, necháváš si být draka. Holgasu, tam kadíš, ne, nebo co děláš? Hochu, ne, já ho získám. Ne. Já ho získám, prosím. Ne, já ho získám. Hochu, teď je to napínavé. Ne. Já ho trefím. Ne. Počkej, ne, já, kdo z nás? Já. Come on, jo, je to v chatu. Sakra. A kde je Holgas, ty vado? On se odhlásil. Co? TF? Něco padlo. Takže Holgasovi to padlo, no tak to složíte teda s tím drakem v tom případě, no. Ale tak jsme se těžíme mezi sebou, ale to je ty krásu, no. Já jsem vyhrál, kámo, já jsem nejlepší. Jo, dobře si zabil dráčka mráčka teda. Tak víte co, pojďme na toho Hollgypetíka, než se nám tady napojí pan Padavej. A uděláme si takové speciální pevnost, je hezky v endu. A dáme si prostě souboje, jak se patří, a bude to docela pěkná srandička teda. Asi o 5 minut později. Takže dáme a pánové, sunáme si nyní tady tuniku a kalhoty a dáme si tady fightung v endu, což teda se mi vůbec nelíbí. A dáme si fightung mezi sebou, ne proti endermenu, ačkoliv teda proti nám. Pomoc! Takže teďka se zbavte těch endermenů a poté stráme fightung až hoši, jo? Takže jak říkám, pouze helma a boty, zlaté jablka a budeme mít fightung už na 3 smrti po každém takovémhle kole. Takže hele hoši, děkuji. Co tam provádíte s těma Endermana, masakra? Oni jdou po mě, kámo, všichni úplně. Já ti pomůžu nějak, tak dobře. What? Okej, okay, nedívej se na ně, nesmíš se na ně dívat, chápeš? Já vím. Help me, please. Nedívej se na ně. Dobra, já se dívám do země. Dobře, hoši, ty si sundej teda tuniku a kalhoty, dobře. Aha. A půjdem teda na ten fightung, už, okej? Okay? Dobrá, okay, tady. Okay. Takže, 3, 2, 1, tež, a začala válka. A jinak samozřejmě endermeni jsou takováhle neutrální vlastně složka tady, která zde se nachází. Au. Pojďme to Holgase, ne, ty vado. Ten si zaslouží jinak bídu. Jo no, ty Holgasu, ty si zaslouží takovou bídu, že to neviděl, aj ty kury. Vyobahoši. A pojďme tady zase ten enderman, ne, to se. Holgas si zdrhá pěkně. Jo no, tak zabiju mezi tím tebe. Kurně, já jsem trefil asi toho endermana, nebo co. On jde po mně. To je dobře. Hoši, to jsou fightingy tady v endu. Jinak samozřejmě gratulujeme tady panu Kurymu, že je takový frajer a dobře tady sundal tady toho draka. Tady máš ty potvráku. Oho. To není fér, mě to spadlo! Zas? Je to fér, my tady mezi sebou válčíme a tam si někde, ty někde padáš. On vyhraje, víš co, my ho nemůžem zabít. Jo no. Já jsem buglý. Nejseš buglý, hochu. Pojď sem, no. Oh, to ti hendermánu, ty vado. Mě spadlo něco z laky bloku. Co ti spadlo? Godsword? Au! Jo, zapnul jsem Holgase, kámo.
Nice, takže zatím Kury 1-0, ale teda ještě to není 1-0, ještě musel být mě teda v tom případě. Mě zabil Enderman. Takže Holga zatím přichází do takového spectator, počkej, takže jsi umřel. Jo. OK, pevnost 1-0-0-0, konečně se mi porazil tím, že Enderman mě porazili. Kurňa. Nice, ale prostě zase počítá hoši, takže hele. Připravte se na další kolo, které bude velice zajímavé opět. A já se tady musím poprat s Endermanem, protože mě, ty vagóny mě tady, mě to zabijí Endermani, chápu to, znám ten pocit. Já jsem rád, mě padlo něco dobrýho z láky k bloku. Dobře, hoši, jste ready na další kolo fightungování? Samozřejmě. Ano, ano. Takže jo, začne další kolo tedy. Dobře, no. Ty vado, žebráku, pojď sem. Uj, uj. No tref si Endermana, tref, no. Kdo to je? To je Kury? Jo, jo. Počkej, kde zase ten Holgas? Nevím, zase zalezl, nás chce porazit zase. Ne. A tam je nějaká láva. Ty vado, ty máš damáž, ty vado. Jaká láva? Kde, co? Nevím, tady je nějaká láva. To je brutální, hochu. A Holgas je kde? Hej, on tam má, on má lucky bow, kámo. Je to padlo z toho lucky bloku. To snad ne, hoši. Hej, mě to padá slepice, lol. Hej, ne, mě zabije Endermani. To není férové. Kde je ten Holgas, jeho, jeho zam... Ne, co to je za damage? Co to je? To jsou... Mě to zabijou Endermani! Ne! Holgas, ty jsi takový nubák. Hej, ty pitomí Endermani! Vy dva jste zdechnuli, jak to vypadá. Je tady víc zabijí Endermani než vy, ty vado. Ne, já fakt zdechnu jinak. Prosím. To se dá také použít. Já vím... Takže deste, deste. Kurňa, já tady bojuju s nějaká blbýma Endermanama. Mám poslední zlaté jablko a mě tady prostě snaží Endermani zabít. Já žiju, naštěstí žiju, ale nemám žádné zlaté jablko. Ty Enderman je pitomý, já jsem nedělám fašírku. Myslím, že jste ještě neumřeli, jo, nikdo z vás. Mě zabil Enderman, kámo. Mě zabije Enderman asi, oh, dobré, nice. Mě zabil Enderman. Dobře, takže je už jenom teda ten kuros, už jenom Holgas, jo? Jo. Dobrá, tedy, dnes jsem se dělal na Endermany a jdu zabít Holgyho. Holgasu, kde pak seš? Vy jste úplně na opačné straně mapy. Aha, dobře, a asi bychom si mohli najít, že? Ještě do středu. No, do středu už je. Dobře, pojďme do středu a dáme si fightungo ještě teda. Wow. Oh, wow. Tak kde fakt si... Aha, už ho vidím. On má fakt lucky bow, to je žebrak. On vždycky musí mít lepší věci než my. Ochu, vždycky, po každé. Ale fakt pro každé. No, má to smysl komentovat. Nemá. Ještě má zlatý a... Jasně, půl života, ochu. A mě zabil spider. Takže dáme a pánové, jedna holka z jedna pevnost. Počkej, a nula Kury. Jestli jsem lucky bow. To asi dobře. Někdo chtěl, karma. Aby to bylo fair. Kamu, karma. A proč to dělat, co to dělá ta voda v endu, vy jste úplně vod. Dobře, takže jdeme na další kolo fightungu, hoši, pojďte na to. Ať to stojí za to. Já se rovně bojím, co uděláš pevnosti. Nazár, pevnosti. Hej, zase něčím střílíš? No, to je Endermana, no. Aha, udělal si z něho nepřítel a teď tě půjde zabít. Jo, yes. Je, zase jsem byl chytrý, já jsem se ukryl za Endermana. Ha! Ale hoši, čau te. Kdo to je? Kdo to je? To je Holgas, on by jinak mluvil. Kurňa, mě zabije Enderman, mě zabije Enderman, ne, mě zabije... Ne, že on by jinak mluvil. On mě zabije Enderman, do pytle. Je taky, jo. Ne, jsem jim padl do vody. Plus. Ne. Cipa, jsem se zabil sám. Tady vidíme Holgase, který se ukryl ve vodě před Endermany. A kde pak máme Kuryho? Já jsem tady za tebou. A Kury na druhé straně a už je na Holgase. Tak tohle bude velice zajímavý fightungo mezi těma dvěma. Skvěle, kdo vyhraje. Přál bych tady docela Kurymu, abychom měli všichni jedno skóre. Bylo by to takové férové. Ti Endermanix tam pletou. Ti tomu dávají teda pěkné grády, no. Obou tam koukají. No proč? Jo, chci po. Takže jedna. Wow. Takže jo, hoši, jste připraveni na další kolo fightungu? Jasné, pevnosti. Tak jdeme na ten fightungo, jedna, všichni máme zatím skóre, takže jdeme na to pořádně. Já vás čekám ve středu hezky. No, však my tebe taky. Holgas do mě šutí bomby. Já tebe taky. Znám střel ze všech stran. Takže Kury, my tě porazíme. Aha, Kury je mrtvej. Kde je Holgas? To je pevnost. Takže Kury ho zastranili. Nice. Až je tebe, hochu. A co? A ty jsi svině. Ne, za to jabko žereš, ty prase. Ty jsi fakt prase. Zůstaň v té díře, zůstaň v díře. Kde patříš? Do díry. Zůstaň v díře, kde patříš? Zůstaň v díře. Aha. To je fér, pevnosti. Hej, zůstaň v té díře, já nemám zlaté jabka. No, zůstaň tam v té díře. Hej, zase zlaté jabko? Kolik máš ty zlatých jablek ještě, upřímně? Upřímně? Ano. Dvě. To, tak to je hodně, to je víc než mám, kolik mám já. Já mám jedno srdíčko do pytle. Hej, kudy vidíš to prostě? Vidím, dívám se na vás, borci.
Normálně ho tam vyvraždí. Hej, snažím se, ale já mám fakt jeden život, víš, tam, že mám jedno trefí aj po mně. Ajajaj. Tak, já se připadám, jak já nevím, kde je, ty vado. Špatný filmu, do pytle, kde, kde, kam se portlu? Se nikam portlu, tam je. Ah, ne, ne, hochu, já mám jeden život a... Jo! Ho nezabili. Takže dáme a panuje Hollgas 2, Kury 1, pevnost 1, schválně dobře vítězem. Obou, dobře, takže bohužel Hollgas máš tam zlatý jablek, jak jsem tam ten Kury se zlatýma jablkama. Já mám ještě 3 jablíčka, no. Ty to máš víc jak všichni ostatní asi, no. Dobrá tedy, takže jste tady na fightung. Aha. Dobře, tak jdeme na to tedy, wow. Tak schválně, zajímavé, kdo z nás teď to zvítězí nebo ne, no. A nerad bych vás tady potkal někde, zakráš, ten Enderman pitomej. A kde jste jako, hoši, kde nikde, jste? Nikde, nikde nejsem, kurňa. Vidím Hollgase, kámo. Ty vole, mě zabil Enderman, jdeš do pr... Dobrá tedy, už je to jenom mezi Hollgasem a Kurym. No, Hollgas má šípy, Kury se staví, takže těžko říct, tyjo, dámy a pánové, wow. Tohle bude velice zajímavý a napínavý souboj teda, do toho ještě gendermení. No ani jdou po mně teďka, po Hollgasovi ne. Ten noob, hej, to je mě štve, kámo. To je mě štve, kámo. Fakt, že jo, hej. Ještě ti gendermení, že, všude jak jsou ty vado, no. No a jdou po mně. Tady vidíme náběh Hollgase a koukám, že třeba tady Kuryho, Kury si portl a jde na Hollgase, tak těžko říct, da gendermení nebo ti lidi vyhrajou teda. Ne, mě se to Hollgasu. Ty jsi takovej sravák, ty nemoc zdrháš a tím to vyhrál. Určitě jsem vyhrál, aha. Jo. Tak dobrý. Hej, tak kurde, není možné, že? Hej, to je tak, kamo, on vyhrál zatím všechny hry 3 nadšenců. Protože to je strašně nadšenec, ty vado. On jde na tyho šípy, prostě, on používá prostě nejlepší itemy, zneužívá endermany, zneužívá nás. Je prostě žebrák. Dobrá tedy, ačkoliv Hollgas vyhrál, tak ze strany půjdeme ještě proti němu, my mu to nedarujeme teda, my mu to spočítáme teda. Hollgasu, jdem do tebe. Ne, mě zabíjí za Enderman. Vy jste peti Endermani fetnutí, že v té vodě, musím z té vody ho střílet. Že? Aha. To jsem já i na Kury, jo, na mě nestřílej. Já mám jedno srdíčko. Ochrání mě před čím zlem, ty vado, pítám Endermani, hej, oni jsou blbní. On nešiní proti nám, ale mě připadá, že toho Hollgase protekcují úplně, vidíš to? Hlavně tam Hollgas, kurňa Hollgasu, proč proti nám? Tobě nejde 10 Endermanů jak proti nám. Proč proti tomu nejde Endermani, no? No, protože se proti... to pošlo proti vám. No to víš, že jo, hoku. Hej, kámo, to není možné, to není reálné proti normálního světa, ten End... Hej, mě se zami, portl Enderman, to jsi tu portl Enderman, normálně, co tu děláš? Co tu děláš, hochu? Ty žebráku, plesnivý. Vys tak jsi na Hollgypetík kolo straně, co? A kam se portuješ, co, žebráku? Tu ti dám, tak naložím, hochu. No, a máš to. Takže dáme a pánové, první, kdo zabil Ender Draka, byl tady Kury, takže Kury vyhrál drako zabíjení. A Hollgas poté vyhrál PvP fightění. Takže jo, pokud se naše video líbilo, rozhodně se ten nálek budete sdělení a u dalšího videa zatím tady ahoj! Čus! Hej, počkej, a pevnost to se nic nevyhrá. Víš, žebráci, ty mě zabiju oba dva, protože jste úplně žebráci, hochu. Pojď po pevnost to vy. Jo, zase, vidíte, kdo proti mě? Jo, a pak mám něco vyhrát, když jde proti mě, ještě se tady... Fuck off! I'm a Trumpster, motherfucker.